Aha, já už natáčím. Já se tady upravuju, vole. Jedem. Víc. To je stativ. Stativ roku, pojď na mě zbog. Dobro, tyč. Moje se jí otáčí. Čekaj. Kámen. Hej, to klouže jako svině. Máme všude ty bílé mrtky, co lítají z těch stromů. Ahoj, Ráďo. Jedem pozadu. Do kopce. Ne, píčku je. Třeba pozadu do kopce. Proč tě nepovídu? Takhle se mi to blbě natáčí. Jo. Ne, to nejde. Nejde to. Já to tam nemám. Já to tam i nemám. Zadní. Čum. Já to tam fakt nemám. Ráďo, ukaž nám, jak skočíš do toho pole. Dělej. Já tam skočím taky. A můžeš tam skočit. Ale placáka. Takže já točím, že chceš skákat do pole. Tak jo, ale do tamhle toho. Tak jo. No, můžeš skákat. Já se rozjedu. Já se rozjedu. Debil. Čekej, počkej tam, já už jdu. Vezeš ty čůráku. Debil. Tady jsem. Debil. Když tam někdo umřel, vole. Byl ryba nejmíň. Takový salto. Bo salto, vole. Kotrmanec. To můžu vrátit. Pálí krk. Právě proto to nechce skákat, jak jsi spocenej, vole. Ještě skočil do něčeho takovýho, vole. Pojď, co je červený, vole. Natoč mraky. Natočím mraky.